Vydatný déšť a blátivý terén. Takové podmínky přichystalo počasí pro účastníky cyklistického závodu nazvaného Loch Ness Gliňoč. První z řady závodů celoročního seriálu uspořádal oddíl Šafrata ve středu 6. července. V den státního svátku si do cykloareálu Buď fit bez křečoni našlo cestu přesně 15 závodníků. Ti se zde sjeli nejen z Bohumína, ale také z Havířova, Valašského Meziříčí, Orlové i sousedního Polska. Závod byl totiž rovněž zařazen do Grand Prix polského města Rudoltovy. Úkolem všech zúčastněných bylo i přes nepříznivé počasí co nejlépe zdolat 2-kilometrový okruh členitého Gliňoče. Starty probíhaly ve všech věkových kategoriích, od nejmladších žáků až po nejstarší kategorii Masters. Závodníci nebojovali jen sami mezi sebou, ale zejména s nástrahami rozbahněné trati. Výjimku proto netvořily pády i kaskadérské kousky. Některým dal okruh tak zabrat, že do cíle dojeli zcela vyčerpáni. Na pozice vítězů se nakonec podařilo dosáhnout také několika bohumínským závodníkům. V nejvíce obsazené kategorii Masters se na místo druhé probojoval Petr Sikora. Jako nadějný talent se v kategorii amatérských cyklistů projevil závodník Chroboček, který si dojel pro místo třetí. Upomínková ocenění si odnesli i další závodníci. Pokračování seriálu závodů na Gliňoči je naplánováno na 2. červencovou neděli. Tentokrát se pojede minimaraton v délce 30 km. Ze zpráv Bohumínské televize je to pro dnešek vše. Za chvíli na vás čeká ještě pořad Bedna Dětské televize Praha. Přeji vám úspěšné vykročení do nového týdne a těším se na viděnou.